Na zimním stadionu v Mostě se možná rýsuje nový Pasta nebo Jagger. Od pondělí 22. července tu probíhá soustředění hokejového klubu Mostečtí lvy. Letos na něj zamířila víc jak stovka mladých hokejových nadějí. Akce se jmenuje Soustředění Mostečtí lvy. Letos se koná již po čtvrté. Stalo se to již tradicí, že vždycky poslední týden v červenci tuto akci pořádáme. Akce se koná vždycky od pondělí do pátku formou příměstského tábora, to znamená, že rodiče nám ráno přivezou děti. My se o ně v průběhu celého dne staráme. Součástí toho programu jsou 2 tréninky na ledě, 2 tréninky na suché a samozřejmě je zajištěno i stravování a pitný režim. Na soustředění se letos přihlásilo 105 dětí, jsou to převážně děti z našeho mosteckého klubu týmu Mostečtí lvy, ale na soustředění vlastně přicházejí děti z okolních měst, máme tady hráče z Litvínova, z Loun, z Chomutova. Akce má i letos charitativní podtext a vybrané peníze opět pomohou tam, kde je to potřeba. Letos se šek předával malé Ivance Kovářové, která trpí selháním kostní dřeně. Jako každým rokem, tak vlastně se snažíme zajistit přes nějaké firmy finanční prostředky pro osobu, která tyto finanční prostředky potřebuje. Letos se nám podařilo vybrat částku 50 tisíc korun pro malou Ivanku Kovářovou, 5letou, a vlastně dnešní den tenhle ten ček bude předaný. Nejdřív vlastně měla selhání jater a potom vlastně se zjistilo, že má selhání kostní dřeně. My to hlavně využijeme na novou postel, asi určitě lino, vymalovat. Určitě pořídíme Ivance televizi, protože pokojičku ji nemá. Jsem moc rád, že mostecký hokej pomáhá. Vlastně je to pravidelná roční akce, kdy vždycky vytipuje někoho z našeho města, komu by se dalo pomoct nějakým způsobem. Letos to byla malá Ivanka, které bychom přispěli vlastně na zlepšení prostředí jejího pokojičku. Já jsem moc rád, že mostecký lvy tady máme a že město Most může s nima spolupracovat na těchto charitativních akcích.